první BBO Tour tady v Chomutově, Martine, nejdřív v rychlosti, pocity. Je to skvělý, dneska to padalo, jak mělo, úžasný, spokojený. Procházel jsi celým turnajem bez problémů, nebo byl tam nějaký problémek? No, za mě asi ne, bylo to všechno v pohodě, nejvyšší nához ve hře, pěkný. To bych se zastavil, 299 zní nejvyšší nához. Co se stalo, že tam nepadlo to 3 kilo? Nervíky nebo chybka nějaká, jak to bylo? Chybka nebyla, trošku jsem se tam zapotil, bylo to takový už nervózní, byl by první moje 3 kilo, že jo, že jsem nedal, ale prostě hodil jsem to pěkně. A 299 se taky počítá, to je dobrý. Když půjdeme na finále, to bylo docela drámo, protože ve finále si měl stejně jako Sváťa Závlacká, ty si měl menší handicap, takže nervy. Já jsem se Sváťou nějak nepočítal, jsem si myslel, že to vyhraje. Já jsem si přežíval Martina Girga a ten jakoby upad trošku, ten to nějak nezvlád do hru. Fakt, Martin Gerg 266 z první hře, už jsem mu taky pasoval, protože hrál úplně skvěle. Kluci tady na 11. Brambora s Ondrou Heligrem začali 240, a vy jste tam byli takový jakoby v zákrytu. Já jsem je nehlídal, bych se přiznal, nevím o tom, takže nekoukal jsem. 4. června je druhý turnaj BBO Tour, takže obhajoba, nejedeš někam pryč? Nikam nejedu, přijedu rád samozřejmě, líbí se mi to tady. Tak protože jsem línej si brát stativ, tak to dělám trošku krkolomnějc, ten závěrečný stand-up. Turnaj se vydařil, bylo to skvělý, 79 hráčů, parádní číslo tady na Chomutov. Škoda, že na poslední chvíli bylo pár odhlášek, že jsme mohli překonat tu 80, ale to vůbec nevadí, protože 79 je úplná bomba. Nálada tady byla jako vždycky skvělá, ceny jsme všechny rozdali, dokonce i co jste mohli vidět ve fotogalerii, ohodnocovali jsme taky skončenou sérii BBO Compact Tour. Vítězem se stal Petr Heliger, který obhájil prvenství ještě z Livehide Touru, tak uvidíme, jestli udělá hat-trick nebo ne. Rozdali jsme těch cen hrozně moc, jako vždycky u nás, a uvidíme se zase v červnu. Sledujte obsazovačky, tam je vlastně úplně všechno v těch obsazovačkách. Trošku bych sem chtěl na vás apelovat, aby jste byli ohleduplnější k těm hráčům, kteří přijedou z dálky, ať opravdu jdou do poslední rundy a prostě to všechno zvládneme úplně na pohodu. Velký poděkování herně. Zdravím Frantu Kubíka, který musel odletět narychlo do Londýna. Na výlet, no. Musel teda odletět do Londýna. Děkujeme personálu, že se tady o všechny hráči vzorně starali, jako vždycky. Kájovi, Bowlerovi, Iverce, která mu tady vypomáhala, když hrál. Prostě pecka. Jako vždycky, absolutní paráda, a to je všechno. Jo, tak to asi zabalíme, ředitelky se nic ptát nebudeme, radši, a my se uvidíme příště. Hele, mějte se fajn, děkujeme moc, a bylo to super. Ahoj, nazdar.